Nice. Tak. A rychlej, rychlej, no. Super. Super. Těžký, těžký tam, těžký ještě ne. Brzo ještě tam. Super. Jo, jo. Více, více na dofamskom. Pojďme to si ještě, jo, hrajeme ještě. Počkej, počkej, počkej. Víťa, Víťa. Tři, tři, tři. Zkusí klidně. Hezky. Ty vole, ty jsi přichutný dneska, ty vole. Neotočí se, neotočí se. Dobře, Vítěho, dobře. Dobrá, dobrá. Hej. Počal, počal. Back, back, back. Help. Trošku musí ustát. Hraj! Dobrá. Nice, Alex. Václave. Chytnete nám deštník, prosím. Vrchni za sebe. Ty vole. Tyvara. Kluci. Tam se měl postavit už u té tyči, aby to vůbec neproletělo na brankáře nic. Vadí, kluci, jedeme. Kluci, jedeme, jo? Ještě není konec, tak, sám si, sám. Nevadí za ně. To bylo nebezpečné, ty vole. Už, už, ven. Dej to na středu, pojďme. Můžeš to kopnout za něj, Zdeňo. Lada. Ah, schovaný je Ricardo. Schovaný zase. Vidíš?
Ale dva nemůžu naběhnout z kraju, to je takové nebezpečné. Už, čtyři. Dej to. Dobře. Stop, tak. Ne všichni dopředu. Ne ty samé chyby, jo? Tak, super. Zkusí. Škoda, Vítěle. Nevadí. Jdeš? Pojď. Krasavec. Ty vole. Dobrá trička. Na finta je tam hodně. Jak dlouho trénoval? Počkej. No jasně, že jo. Taky si myslím, no. Sice ho to víc bolelo, ale... Přetuhán. Ahoj.
Nada! It was a really good action. Pojďme. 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 Pojďme.
Oh fuck. Nevadí. Ty vole, kam zde ne, takhle lepší tam kule do toho, víš? On se bojí do těla. Protože... Kolik to je, 6-1? Myslím, že jsi dal hat-trick, ne? Ne, já jsem dal jeden. Jeden jsem dal. Dal jsem spojnici, já jsem jeden. Vítě dával dva. Dva, tři. Vítě dal dva. Kongy taky dal dva. Zdeňa dal dva. Jo. Nice, Ricardo. Jeden jsem dal, jeden jsem. Dal tak dva, tři. To bylo z minula. Hezky, Vítě! Nice. Ty vole. One more. Ty jo. Nice try. Pojď točit, kameraman. Je tam asi máme, jak se to nedá, vole. To, ale to tečilo golma přede mnou. Jo, aha. On to tečil přede mě, vole, víš? Já myslím, že jsi kous, vole. Ne, on to tečil přede mě. Jsi smál, ne, sorry. A víte, já to říkal taky, že to tečil přede mě. Jo, aha. Já myslím, že jsi zakop sám o sebe. Ne. Golma tečil bala přede mnou, to změnil směr. A to je. Natočil jsi to, jo? Nevím kdo, ale natočil. To určitě jen takové vidět. Ty vole, to bych dal tady to, bro. Jsi měl celou prázdnou. A to líznu rukavici. Aha. Předtím se to muselo dodat tomu. Pojď rád ještě, pojď rád. Spadne ty vole. Hezký golman. Ty vole, jsem to nenatal. Hezky. Druhá, hezky. Pojďte! Konep, běž. Běž rád. My to už nějak vypouštíme. Než to? Otevři mi to, prosím. Musíš to, je to tam zacpané dost. Pojď sám.
to šlo tam. Rik je schovaný vždycky. Tam to šedve? Tak sám byť, já sám si. Goli, goli. Ty vole, my jdem 3-4 na jednoho a nedáme gól. Bude lepší týmy, tak jsem prdý. No. Borci, zkuste využít to 3-1. To se musí dávat goly stopro. Ještě 8 minut. 8 minut. Těžký. Moc jsme vepředu, moc jsme zbytečně. Návrat. Hezký, Ricardo. Presuj, kone. Ty vole. Pojďte ještě chlapi, hezky. Pana. Asi dva roky neviděl a vyrostal, ale... Ne. Klidu, hraj. Špatný náběh. Borci, je to hrozné teďka. Chvíli, pojďme, kdo nemůže střídat, jo? Co si na slovům? Dej si gola, nerozumíš? What's the score? 8-2 or something? 8-1. Hmm.
Já vždycky vezu do stokového kouta, protože si to dělá. Děkuji. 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 Děkuji